tady, co nám to... Dovolte, já se s váma nemůžu přece bavit, tady si každej kecá, já si to taky řeknu. Já jsem vám to vysvětloval, že to nejde, to já jsem vám to taky vysvětloval, buďte tak laskav, pane pořadateli, buďte tak laskav, jo? Oni se obávají, že tomu, co vám tady teď budu povídat, nebudete rozumět, vy tomu nerozumíte. Ano, vyvíz. Ano. Soudružky a soudruzi, já chci zpět svého orgána. Ano, soudružky, vraťte mi zpět mého orgána. Prosím, prosím. No ano, prosím, pořadatelé mě upozornili, že patrně nebudete dostatečně informováni, proto mě dovolte, abych vám řekl několik patřičných podrobností. Já jsem svýho času, asi tak před nějakýma 20 lety, tedy když já říkám svýho času, tak já tím nemyslím, že to byl jako jenom můj čas, víte? On to byl taky váš čas a setsakramenský váš čas, víte, co? No. Tedy svýho času jsem se dostal do konfliktu, jak se říká, se stávajícím režimem. A to, jak sami jistě víte, nebyl tenkrát žádný kumšt, že ano? Zvlášť, když já se k tomu přiznám, jsem byl živnostník a naše babička chodila pravidelně do kostela. No, dneska se mi to směje. Ale tenkrát, no tedy, já říkám živnostník. Jaký já jsem, prosím vás, byl živnostník? Posuďte sami, já měl dvě břitvy. Jeden a půl takový rozcabrtaný štětky. Kousíček poválečního mejdla a hodil jsem v Libni fousí dělnický třídě. Jo? Rozumíte, takový já jsem byl živnostník. Jenomže co naplat, hodil jsem fousí dělnický třídě, čím jsem ji patrně vykořisťoval. A musel jsem být jako každý druhý takovej, který měl nějakou štětku, znárodněnej, což jsem taky byl. Žádný. Jenomže, na to si nestěžuju, prosím, nebyl jsem sám, ale to už pozdějc, už znárodněný, už jako řadový zaměstnanec družstva Chlupotechna, jsem se, a to zase posuďte sami, bez vlastního přičinění, stal třídním nepřítelem. Jo? Teď vám řeknu, jak k tomu došlo. Já takhle prostě stojím a mydlím nějakýho, jak on se to jenom... Tohle to jméno, no tak ono konečně na jménu nezáleží, je to taky spousta let zpátky, já ho taky jménem nějak moc neznal, já ho znal spíš tak od vidění jako takového mariášníka z restaurace od dvou stehen, já ho znal jako takového profesionálního karbaníka, že ano, jenomže, tak jsem ho znal já, ale v této době, co ho tak jako mydlím, už to byl krajský referent pro zakládání JZD. A to jsem zase, který nevěděl já, s odpuštěním. A tak jak ho tam mydlím, víte, tak my než tedy jako holíme, tedy tak mydlíme a přitom povídáme, že ano? Tak já tak ho mydlím a povídám a no v té době se hlavně povídalo o socialismu, víte? No tak já jako správný holíš, že jo, jsem se taky přidal a povídám. Víte, on ten socialismus by nebyl špatný, povídám, koukám na něj o nic, já pám, nebyl špatný, on zase nic, tak se si pám, vsadím na jednu kartu, povídám, kdyby ho snad dělali nějaký jiný lidi. No a pak jsem si přisadil, pač byl takový jako němý pám, snad nějaký, ale úplně jiný lidi. Ježiš, no dneska už, když to takhle poslouchám, tak se mi to samotnému zdá, že je to ideologická diverze, jako když ji vyšijete teda. No tenkrát jsem to tak žal, no tohleto. No a taky jo. On na to nereagoval, ale někde bylo reagováno, prostě nasadili na mě orgána. Kam se hnete, takovej orgán se hejbá s váma. A jak on se hejbal. Chlapisko urostlej. No stravej jako řípa, samej sol, vazoun. Takový vazon, že by snad mohl přendávat vagóny z jedné koleje na druhou, rozumíte? A přitom povídám, vazba, ale nenápadnej. No, ale jak nenápadnej? On vám takhle vždycky vedle mě stál na dva kroky a takhle prostě jako tak, že mě ho zajímá něco tamhle, náhodou kouká. No, prostě nenápadnej. Dělal to výborně. Tenkrát jsem byl taky Jura, mladý kluk, kopalo mi to, hrál jsem za Javu, nusle, víte? A kopu, nejnou koukám, kdo to vedle mě, von za pomezního rozhodčího. Dneska se mi to směje. Nebo jsem si bral Joffii, pěkná svatba, v kostele, jakou tam někdo furt cínká, von za ministranta. No to byl kluk, ty nápady, víte. Byli jsme s manželkou na závodním plese, tedy ne, že bychom tam závodili, normální ples našeho závodu, že ano. No a tam stála urostlá cikánka, nebo španělka, to já nevím. Kastaněty a bubínky, já pám. God, to je kus, pám. Žofingo, jdi se něčeho napít. Moje Žofka už v mládí trošičku tohleto, ale jinak je to zlatá ženská.
Já pám, jdi si něčeho, já se tady tak trošičku porozlídnu. A hned jsem tvrdě výjel po té cigánce, víte? Cigánko, ty krásná. Tančím, tančím a jak, možná jako se na tebe dívat jinak, ale nám zkrátka holičům ty ruce jen tak furt hrajou, že jo? Tak já takhle jako, cigánko, ty, já podživůtek, kde pak, pistole, armádní pistole. On to byl on. A ona by to zamaskoval, on vám mě bafnul a dal mi pusu, no ale zase to musím říct, on líbal. Ježiš, jak ten líbal. No, aby si jen pořád nestěžoval. Ono na druhé straně taky to mělo svý kladný stránky, víte? Tak třeba já jsem se koupal ve Vltavě. Koupu se, koupu, najednou koukám, že už se vlastně nekoupu, že se topím. To je najednou úplně jiný pocit, víte? On mě vytáh. Ale nehlásil se k tomu. Zase nenápadně jako prej. My jsme se nějak zachytili za plavky, víte? Povídá. No ohromný, ohromný. Naše tchyně, já nemám špatnou tchyni, nechci si, prosím, všecko je v pořádku, ale někdy si prostě pustí pusu na špacír. A v našem domě, kde každý má takhle nastražený uši, víte, a říká takový nějaký věci, který člověk nerad o sobě slyší a tohleto. A on mě tak jako pozoroval a viděl, že mě to není nějak rechta. Tak jí bafnul a zbalil pro potulku. Ha, no, ohrom. Ale stejně mě to rozčilovalo. Víte, paš, s kým jsem se zastavil, koho jsem pozdravil, on si všechno zapisoval, možná si tam ještě něco kreslil, já mu tam neviděl, že jo, tohle. To mě, no, já jsem se mu snažil různě klíčkovat tohleto, a pak jsem si, pak, vem tě, čert. A zvyk jsem si. Já jsem šel na pivo, on taky, tedy on si dával prcky obyčejně, že ano. Já udělal svý dvě piva, on šest svých panáků, já šel domů, on taky, tedy já do svý postele, on k nám pod okno. No jo, ohromnej, obětavej. Já ráno šel do práce a koukám, on zmrzlej na roh, jako veka, ale bdělej a ostražitej furt, víte. No, prostě šlo to tak den ode dne, až jsem ho jednou takhle potkal ve Stromovce. A já povídám, poslyšte, proč mě sledujete? Vompa, ale ani se neptejte, taky už je s tím konec. Už je to jen do prvního. Já pám, jak to, vompa? Pojď, náš starý byl cvok, už je zavřený normálně v bohnici. Já pám, no dobře, a jako co má by on páno, říkám vám, nedělejte si starosti, já jsem odvelený. A nemám z toho radost, já jsem odvelený k nějakému učiteli, nemám z toho radost, je to intelektuál, prostě nechce se mi tam. Já pám, a mohl byste mě při té příležitosti říct, jako z čeho já jsem byl podezřelý, já pám, no vy jste měl údajně být ve spojení s nějakou ponorkovou základnou Spojených států. Víte? Já pám, jděte, jděte. A měl jste za to dostávat šílený balíky dolarů, já pamatuju, že nic kluci neposlali, víte? A on pále, povídám, nechte to bejt, je to všechno smazaný. Teď máme novýho člověka, víte, progresivního, nějakého majora, Igora Pižďulku, jo, povídá, a ten na to kouká úplně jinak. Ale mně najednou došlo, že jako toho člověka mám navždycky ztratit, víte? A když si na něco zvyknete, že ano, i když je to furt za tohleto, že jste jako takovýhle... Já pám, no ale poslyšte, to se máme navždycky rozejít. A on pán, no, co se dá dělat? Já pám, no hrgot, přece něco vymyslíme, pro co bych byl dál podezřelej, že jo? Já mám nápad, já pám, já mám vlastního pokrevního strýčka ve Filadelfii. A on pán, no jděte, na co tam strýček hraje, on myslel filharmonii. Já pám, houby s vodstvem filharmonii ve Filadelfii. A víte, co tam můj strýček je? Generální tajemník toho hlavního výboru NATO. Jo. A on pánu, a co s tím jako má být? Já mu tam každý den hlásím, jak se u nás dělá vlevo a vpravo bok. Čověče, on se rozáří a pánu, to je ohromný, no to je ohromný. Tohle, že řeknu starýmu, tak to jistě uzná, tohleto. Mně se k tomu učiteli nechce ještě z jiných důvodů, víte? Povídám vám, intelektuál furt používá nějaký cizí výrazy, víte? Já nevím, jak se to píše, to se těžko něco zaznamenává, že jo? A... Soudruhu, jsme domluvený, plácnem si, poté zase tři kroky za mnou, tamhle je putika, já na ty svý piva a tam jsme si začali tykat. Od té doby, kamarádi, skoro na život a na smrt, jak my jsme si rozuměli, no, na fotbal jsme spolu chodili, do páry, tam jsme si vyšli vstříc, jak se dalo, já mu počítil frotýra, on mě mejdlo, tohle. My jsme spolu dělali rodiny vejlety, celý rodiny jsme dali dokupy, on teď čeká s mou paní holčičku a všecko nenápadně, víte, ohromný, no, a do toho mě vlítl den. Já chodil jako tělo bez duše, až najednou takhle bez té duše přijdu do Valštejnské zahrady. Koho tam nevidím jeho? To byl, no, děsnej pohled. On tam sypal ptáčku. Já na něj volám, Pepo, co tady blbneš, prosím tě? Já tady prodávám Republiku Wall Street a ty sypeš ptákům. On se na mě smutně podíval a povídá, jo, když mi od ledna, víš, už tyhle ty kidy nesmíme baštit. Smutně se podíval, zaslzel a zmizel. Od té doby, věřte mě.
Ať hledám, jak hledám, najít ho nemůžu. A proto vám chci říct, leden, neleden, ale takhle tak ne, soudruzi. Takhle tak ne, tohle mi nedělejte. Neříkejte mě, že si na mě zase něco nejste schopni vymyslet. A proto se na vás obracím. Vraťte mi mýho Pepu, vraťte mi mýho Fízla, můj smysl života.